A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty a tím prvním je můj milý kolega Petr Čtvrtníček. Petře, dobrý večer, vy sem jdete dobrý jako večer. Na štrapáci trošku. No. Vypadá to, že jste byl na cestě okolo, tady s Pejskem na procházce, takže jste se zastavil. No, tak mám být zadarmo doma nebo u vás? No, to je pravda, no. Ale a co tu bundičku, jak to jsou? Jo, tak vy si myslíte, že jsem vám zase přines nějaký dárek, jako to odívání minulé, ne? To je kalmuk. Cože to je? Kalmuk. Jak mu svítějí oči. To s židovstvem nemá nic společného. Ne, to je Talmud. No, ale tohle to, co říkáte. To je kalmuk, to je řeznický kabát. To je řeznický kabát. No. No, ale tak to bychom si měli říct, protože celá tahle výbava je tady vaše, že jo? Jo. A to bychom si měli říct, že docela podstatní, protože vy jste si přibral k tomu všemu, čemu jste se kdy věnoval. Což už pomalu není ani... Já jsem si hlavně k tomu všemu, čemu jsem se věnoval, trošku přibral. No, ale... Protože dělám teď to, co dělám, na chviličku se na to podíváme. Ne, ale vy jste měl vždycky takový hobby, ty lodě s vyma takový. A teďko jsem koukal, že jste se pustil, dá se říct, teda do uzenářství taky. Ano. A jako, jakýho, to znamená, je šance, že pojedu někde a uvidím vás v rámci vašeho prodeje nebo nabídky? Je šance třeba v nějaký talk show, že jo? Si mě zase pozvou. Ne, nejde, tak... Jestli to ale je možný, jako, že jedete na nějakou akci, nebo ano. Jste tak samovolně někde, jako... No tak samovolně jsem většinou doma, no. Pak takhle zvednu telefon a oni říkají, nechtěl bys si nám jet na ten veteránský sraz něco ukuchtit? No, já říkám, ano, samozřejmě, no tak mám 40 let starý auto, že to tam zapadne, no to a jedu. Je krásný. No, pojďte se na to podívat. Tady ty kecičky, na tohle to máme čas. Ale to auto, hele... Berti, pojď. Promiňte, ale jak se lidově říká, něco vám z toho chčije, Petře. Myslíte? No. Tak do toho líznem, jestli to nebude benzín. Benzín by to být neměl. Kdyby to byl benzín, tak bych se tu stavil zítra. Něco? Ale to je vzducháč, to není vodník. Jakože je vzduchem chlazené, jo? No jistě. To je voda. Tak... Jestli tam, jo, on je tam ten rekvizitář ještě pořád, no. Tohle to je vzducháč. Vzducháč, no. Ale jako to řekněte físlům potom, že to je vzducháč, no. Je. Tak tady... 602 kubických centimetrů, 28 koní. A rok? 87. 87, to je krasavec, že? No. No a tohle je vaše výbavička? Jo, tohle je celý ten můj cirkus. Ono se to tam celý vejde, ještě se tam vejde pes. Berti, viď? Pojď se nám tady takhle ukázat. Ještě by mohla dál, já mám tmavej oblek, ale jenom jsem... A s tímhletím, když si to někdo objedná, tak vy dorazíte s nápisem Čeněk Strnad. Ano. Řezníka uzenář. Řezníka uzenář. A vy jako děláte na lidi, že jste Čeněk Strnad, nebo co? Ne, já jsem takhle, ono to vzniklo vlastně za toho prvního lockdownu. My jsme přejali už tenhle ten anglický název, no když se nic nesmělo, že? Tak takhle sedíme s tátou a on říká, člověče, zdravíme Frantíka nahoru. On si vzal ten čínský bůh srandy loni, no tak ahoj, dá to. Táta říká, čoče, já bych si dal nějakou klobásu, a ne kupovanou, víš, že bychom jako si udělali svoji. Já říkám, no tak já koupím udírnu, dej mi tak týden, tak jsem koupil udírnu. On taky za toho lockdownu člověk vydělává tím, že neutratí. Ano, takže ano. Ty peníze pořád přibývají, nebo teda spíš ano. Jako neubývají. Tak to byla první udírna, pak jsem si koupil první kutr, ale mísový, ne, takový ten hrneček. A vy jste tady dneska začal dost machrovat s těma názvama. První bylo tohle, ještě jednou, jak jste to říkal, že se to jmenuje? Co, tahle kačina? To je kalmuk. Kalmuk. To je kalmuk, no. Kalmuk, teď jste říkal, že jste si pořídil katr nebo co? Kutr! Kutr! Ale ne rybářský, no bez toho to se... To jsem přišel vytahovat bez trošku, toho, no ne, dobře. Tady mi to, tady to. No. Ne, no bez toho se člověk neobejde. No a vy teda, a když... najednou, teď já. Tady budete mít celý večer. Dobře, prostě. No tak si tady řekněte svoje uzenářský motto. No a pak jsem si koupil tohleto, tamhleto, já to tady nebudu jmenovat, vy mě pak budete tahat za slova. Nebudu. No a najednou máme vlastně na baráku celou uzenářskou dílnu Je to levnější než motokros, tady ten koníček. Už jenom ty voleje, že jo? No dobře, a když já si k vám zavolám a řeknu dobrý den, Petře nebo Čeňku, nevím, jak bych vás měl oslovit. Čenda. Čendo. Čenda a Jenda, my to ještě dáme dneska dohromady. Ne, ale já, aby jsem to tak jako stvrdil, když jsme s taťkou začali tohleto dělat, tak jsem si říkal, koupíš si nějakou řeznickou ceduli, starou prvorepublikou, dáš to na barák. Aha. Tak jsem zapátral, teď se vidím tam v té kameře, já jsem opravdu takový ten, jak se to říká, nejkulitě... Ale hele, když je člověku zle, tak tu hraje klíčovou roli, to víte, jo? Přepře, to je nejkulaťoulinkatější, jak jsem kdy byl, vyžranej, no. No. Ale tak jsem si zadal, že bych chtěl koupit nějakou řeznickou ceduli a přišla mi Čeněk Strnad řezníka mezi nás. Jo. Tak jsem se podle toho pojmenoval. Jo. Takže to je vlastně si, dámy a pánové, že tady je pravopisná chyba. Ale to je na tom originálu, jo? Já jsem to takhle nechal. Čeněk. Já jsem zjišťoval, jestli někomu nelezu do zelí, jestli skutečně ten člověk neexistuje, nebo potomek jeho. A zjistil jsem, že jediný Čeněk Strnad, který má IČO, má titul RSDR. Tak to je trošičku jiný oddíl, jsem klidnej, ten mi nepoleze do zelí. No čili vlastně Petr Čtvrtníček provozuje uzenářství Čeňka Strnada. A jenom když chce. No to je jasný, no. Tak to bodejť, no. Jakože vám Čeněk nevelí. Ne, já si velím sám. Já nikoho k sobě nepotřebuji. A co teda je vaše nabídka, Čeňku? Já myslím, co je vaše, no tohle to je moje. Klobásy. Honzo, vy jako správný moderátor byste se měl zeptat... Aby jsme nebyli sama doma tady. Kdybyste se... Pojďme, uděláme z toho sadomamu. Takovou tichou domácnost. Tu my máme s Bertou, protože ona jako nepromluví. No. Kdybyste se jako správný moderátor, to už byste po těch letech měl vědět. Ano. Teď měl zeptat, Petře, co chystáte? Ano, to je jedna z věd, který se vyhejbám jak čert v kříži, ale na druhou stranu, Petře, co chystáte? No já nám teď chystám ty klobásky, aby jsme si tam k ním sedli, pač tady nebudeme vystávat. Ne, ale počkejte, ještě, dobře, tak nachystejte klobásky, no. Ale mě trošku zajímá, tak tohle je elektrický takovej grill. No, protože jsem se nesmí s plynem, já mám jinak všechno v plynu. Jinak plynové, jo. Ale tady jsme v suterénu, kdo... Dobře. No a, hele... No ne, ale vy je sám děláte, ty klobásky? Já to sám dělám, já si koupím půlku prasete, vezmu si ten... No vy se smějte, ale málo ještě. To se smíjte klidně víc. Až mě překvapilo, že je to dobrý. Protože to dělám já. No já jsem se bál, aby to nebyly nějaký herecký klobásky. Ne. Víte, na kolik vás vyjde kilo masa, když si koupíte celou půlečku toho prasata, pak si vezmete drátěnou rukavici, takovýhle vykošťováček. Víte, na kolik to přijde potom? Ani se neptejte. Je to strašně levný. Chcete krymskou nebo obyčejnou? Já už jsem to snědl, já už nechci. To nevadí, ale já to nesu tam. Jo, vy nám uděláte takový pohoštění? No, tak ať si tam sedneme taky s pohoštěním. Jo, aby jsme byli jako kultivovaný. Chcete čatný šípkový? Co? Šípkový čatný, chcete? Šípkový? Šípkový, no. Já to dělám šípku. Já jsem zkoušel mango čatný, ale s tím je taková... Jako šípkový? Co to je šípkový? No, šípkový čatný, no. Čapí? Dávejte si na to pozor, prosím vás. Tady mám chleba, který jsem nedělal ani já, ani paní Mirka. Teda teď jsem prozradil další. Ale kdybyste, ale víte, jaká je ta hygienická norma, vy to osáháte těma covidovými rukama a pak mi to tady dáte. A mám zdravotní průkaz. Jo. Ale opravdu. To máme teď všichni, ale... Máme tečku, čtečku. Hele. Nádhera. A to je celý? Ne. Cože? No ne, že už potles... Ne, sedněte si, zatím se najíme. Jo, to bylo na kapelu. No, ale vy, když jedete někam na nějakou akci, tak to děláte čerství, jako přímo na tu akci, nebo máte rezervu ve sklepě? Ne, já to nebudu mrazit. Přece já to dělám všecko čerství. Čerství? Tohle to je před 2 dny koupený, pokrájený, naštosovaný, nasolený. Včera jsem to nakořenil, nechal jsem si to ještě odpočinout. Někdo vám volá. Někdo volá. To z hygieny asi. Ne. Tak, ne. Říkejte, že jsme to jedli dřevěný. Oni se budou ptát, jak jsem s váma mluvil, z jaký vzdálenosti a tak, ale ne, to není, to je něco jiného. A tomu byste nerozuměl. Čemu bych nerozuměl? Rozumím no to, o co tady jde, no. Nic pro vás. No. Ale tak se to všechno z čerstvýho, no. Vepřový se musí čerství, tak hovězí samozřejmě, to je dobrý zaležet. No ale tak vy rád vaříte. Jak jste to poznal? No, že tohle děláte. Strašně rád. Jo. Strašně rád. Ještě mě řekněte, nevíte, jak to teďko je? Vy můžete tady lidem nabídnout jako něco k jídlu, když teďko máme to infekční období? Oni to stejně nemůžou jíst, mají roušky všichni, ale... Já myslím... že by si mohli hrát s těma klobásama. Jo, já tamhle budu kuchtit, já vás tady taky nebudu obtěžovat celý večer, že? Já budu kuchtit a zkusím to nabídnout vašim hostům, což jsou lidi potom, ano. Tady těm klientům, co u vás budou sedět, ale... Výborně, ale... já mám pro vás překvapení? Já mám pro vás překvapení. Dobře. Abyste neřekl, že jsem vám nic nepřinesl. No. Že každý hujer jsem přinesl a říkal, Honzo, já jsem si dovolil, tady mi vyšla teď knížka, tak to, jo. A tady mám CDčko. Kam vy to dáváte? Vy musíte mít plný sklady, to musí praskat ve švech. Ale vy jste se úplně... Každý týden 3 lidi... Vy jste se úplně zasnil těch očí. No. Kam to dáváte, kde máte ty sklady? No. To vypadá, kdybyste se na to chystal. Jo, nebo já bych tam dal prodám. Jestli to někomu řeknu, tak vám určitě ne, kde to mám. Já mám pro vás živej dárek. No tak jaký? Tady máte pana Odvárku, no. Tady mám pana Oldu. Pana Oldu? No. Kde je pan Olda? Pan Olda je tamhle. Pan Olda je totiž vyučen řezník básník. Prosím vás. Jo, to je učební obor. Já jsem se na to nedostal. A pan Olda má jehněčí jatka a výrobu a tak dále. Já od něj beru ty mergésky, které tady za chviličku budou vonět. A já jsem zjistil, že on je básník. Jako píše básničky? No, píše básničky, jak odloží ten nůž. Každý si říká řezník, no tak oči podlitý krví, že jo, večer to pro někam spláchnout litrem nějaký kořálky, ne. Pan Olda dodělá svoje dílo a začne psát básně. Ale krásně. No pojďte, jestli vás můžu teda pozvat a takhle vás neužít. Dobrý večer, posaďte se. Tady toho amatérského řeznička posuneme dozadu. Jo, já už půjdu. Tak si to tady užijte. Jmenuje se to Srdce řezníkovo. Dobře, tak to dáme jako takovou speciální vložku, ale jestli dovolíte, Petr Čtvrtníček. Tak. A pane Strako, on si nevymýšlel, Petr, že jste řezník a pak píšete básně? Asi ne. Nevymýšlel. Nevymýšlel. No a tak když píšete básně, pamatujete si nějakou? Jednu krátkou. Jednu krátkou. Ale tak tohle si můžu vzít? To je vaše, to vám podepíšu. Tak to děkuju moc. To je moc krásný spojení. A to se mně líbí, že Petr vás takhle našel. Já tohle mám moc rád. Aha, jsem člověkem řezníkem, to z povolání, se srdcem básníka, který kráčí životem, potkává běs i zmar, krásu života a lásku hledá. Však nemohu to ve svém srdci udržet, tak Peru jsem svůj příběh daroval. To je krásný. Tak víte co? Pánové, připravte podkres tady pro pana Straku, takové jemné, abyste ho nepřehlušili. A vy tu kousek ty krátky můžete říct, jak se vám bude chtít, ale že oni vás k tomu trošku doprovodí, abyste nebyl tak na sucho. Jste pro? No, musím se tak trochu zapřemýšlet. Cože? Teď mi to trošku vypadlo teda. Ten textík? Tak se podívejte tady. Je tam? Je. No, tak se tam mě najděte, tak to čtěte. To nemusíte říkat z paměti. Já mám rád autorský čtení, nebo když to autoři to většinou přednášejí nejlíp, i když třeba nemají dobrý přednes. Ale vy vypadáte, že ho budete mít dobrý. Myslíte? No. Všímáte? Jo? Tak... Oni vám to rozjedou a vy si začnete, jak budete chtít. Až mi v očích zase poslední svit, arty mi opustí poslední nádech, tak já se vydám na cestu, jak tulák po hvězdách, moře mnohých hvězdných světů a znovu najdu tě. A ty poznáš, že jsem to já, protože mé oči rty se na tebe budou zase smát. Krása! Oči Straka! To si můžu Vy mi to podepíšete. Zkusím to. To jste hodnej. Děkuji. Jo. No vidíte, tak vy byste mohli udělat, Petře, takovou kombinaci klobásy s poezií. Tak teď to pan Olda dělá, že? Ne, že byste právě nejdřív lidi nakrmili trošku a pak si dali poezii jako zákusek. Tak já když tak koupím větší auto, aby se tam vlezly všechny ty knihy. Ne, tak děkuju moc krát, ale... Prosím, posaďte se u nás, tady máme ty chleby.